A slovo na závěr od pořadatelky Manětínského divadelního podzimu po druhé v roce 2011 nám nakonec dá Alenka Vojířová, hlavní pořadatelka Manětínského divadelního podzimu roku 2011. To nebylo vtipný, to je jedno. Takže prosím tě, Alenko, jak to ty jako z pohledu pořadatele vidíš celkový pohled na přehlídku? Jsi spokojená? Tak já doufám, že se přehlídka povedla, protože bylo na každý představení a bylo jich 7. Bylo plně narváno. Doufám, že se lidi bavili. Já jsem byla spokojená, doufám, že vy jste byli spokojení jako váš soubor Horní Břízák, kterým tímto velice děkuji za tadyhle tu krásnou akci, kterou jste si připravili, za tenhle ten nádherný plakátek, který jste stvořili. Takže snad jsou spokojení diváci. Můžu jenom doufat a budu čekat na hlasy. Já jsem si všimla, že jsi dělala choreografii u poslední pohádky o Líních strašidlech. Jak jsi byla spokojená s výkonem svých svěřenců? No, my jsme teďka měli premiér, takže ono to bude chtít ještě trošičku dopilovat. Holky to cvičily v podstatě při neděle na svátek, se to teprve učili. Vždycky jsem tam akorát běhla, naučila jednu písničku, jednu choreografii, pak jsem se odběhla, pak jsem příští zkoušku viděla, co s tím dál udělali během toho, co já jsem tam nebyla. Takže to bylo takový, trošku by to chtěla ještě dopilovat, já doufám, že to ještě dopilujeme, ale musí se být potáčet na publikum, aby byli vidět. No, tak to se samozřejmě dá. Ale jsou ještě malý. Ano, tak. Má ještě někdo z divadelního spolku Osada nějaký dotaz? Neptejte se všichni. Stopni to, mě nic nenapadá. Prosím, já bych měl otázku. Pavel Mainzer, divadelní spolek Osada, prosím. Jdi před kamerou, jdi to. Očekáváte nějakou inovaci na příští ročník Manětínské opony? No, očekáváme od vás krásnou hru. Pavlíku. Děkuju. Jsem si jistá, že to bude inovace, ale budíš. Teoreticky se zabíráme dvě místa, jo? Jednu pohádku a jednu zpělácký. Díky. No, já jsem jenom ráda a budu se těšit. Diváci, těšte se taky. Děkujeme a to bylo opravdu poslední slovo z Manětínského divadelního druhého ročníku 2011. Ahoj! Čuky! Ahoj.